To jsou krásné dorty. Jsem ready si brát zdobení pro ten svůj. O, gumoví hadi jsou skvělí. Milence, podívej, kolik jich je. Teď ty, roztoč to kolo. Bojím se, že dostanu něco méně dobrýho. Já to věděla. Skutečný červy, to je nechutný. Fuj, jsou tak ošklivý. Nemůžu se jít na dort. Nedá se nic dělat. Ať chceš nebo ne, musíš. Zavřu oči, bych to nemusela vidět. Máme, oni se hýbou, to je strašný. Proč tak málo? Musíš jít tam dát všechny. Nevěděla jsem, že tak zlákejt. Myslela jsem, že jsme kamarádky. Jo, to není hezký pohled. Ale není to moje chyba. Taková jsou pravidla. Nechci se to dávat do pusy. Červy se budou hýbat. To určitě nepřežiju. To je nechutný. Musím to hnem zajíst do ten bezdobení. Fuj, stejně je to nechutný. Je to nasáklé červy. Myslím, že mi něco dáze po obličeji. Ne, jen to ne. Zase červy. Je mi z nich zle. Dokonce mi leze do vlasů. Kde tohle skončí? Mohl bys být opatrnější? Jeden červ mi prolodil přímo pod nosem. Ještě, že jsi to všechno snědla a zbyly jenom moje gumové červy. Lepší zdobení mě fakt nenapadá. Jsem si jistá, že dort nejen ozdobí, ale díky nim bude chutnat mnohem líp. Podívejte se na tu krásu. Vypadá to fakt úžasně. A jak je to výborné, to ani nevíš. Mohla bych sníst celý dort najednou. Lepší kombinace mi nenapadá. Kate, mohla bys mi taky dát. O, aspoň jeden kousek. Prosím. Co to povídáš? V to ani nedoufej. Nic jiného jsem od tebe ani nečekala. No nic, teď ti dám lekci, holčičko. To je útok? Já se můžu postavit za svůj dort. Uvidíme, kdo se ukáže jako silnější. Braň se. To ty se braň. Já jí nekutočit. To je ale rána. Jsi dobrá. Pro ten dort jsem ochotná udělat cokoliv. Prohrála jsem. Nebudu moc ochutnat dort. Já se ti pomstím. Mám nový plán. Hej, co to děláš, Milo? No a je to. Teďka je celý dort definitivně tvůj. No perfektní. Ušpiněnče. Chci znovu roztočit kolo jako první. Mě to teďka odfoukne. To je silný vítr. Ale ne, to není možné. To jsou čili papričky. Konečně máš taky něco hnusného a nesladkého. Uvidím, jak se s tím poradíš. Jsem si jistá, že tentokrát bude štěstí na mé straně. Máš žilé oči, to není fér. A to proč jako? Je to spravedlivé. Je to rozhodnutí osudu. Podívej se, jak pěkně vypadají ty oči na mém dortu. Pane bože, to je ta nejlepší kombinace chutí. Tenhle dort si budu pamatovat navždy. Taky to chci ochutnat. To určitě. Ty se se mnou nerozdělila, takže já ti taky nic nedám. Blázne, mám si vyublížila. Za to teďka už se mi do toho nebudeš montovat. A na co bude tahle vidlička? Budu to jíst rukama. Tak to chutná mnohem líp. A kromě toho si toho můžu dát do pusy mnohem víc najednou. Dovedu se přesně, tak je to výborný. Je to splněný sen. Máš pravdu, ale má to jednu nevýhodu. Až moc rychle to došlo. Zbylo jedno žilé oko. A co když hodím nahoru a chytnu ho do pusy? Ale ne, nechytila jsem ho. Nevím, jak se to stalo. Skutečný dar osudu. Nakonec jsem stejně jen to žilé oko ochutnala. A teď si sněj svůj chili dort. Dík za připomenutí. Dobrá, začnu se zdobením. Mimochodem, docela se mi to povedlo. Podívej se, jak hezky spolu ty barvy ladí. A teď zjistím, jak to chutná. Bez toho by se mohli obejít. Vypadá to, že se tomu nevyhnu. Budu to muset ochutnat. Už cítím tu palovou chuť. Ne, nemám ráda chili. Proč tak málo? Vezme si několik kousků najednou. Uvidí, že z toho nic dobrýho nebude. Nezaž se mě ukecávat. To je to všechno. A je to. Doufám, že teďka jsi spokojená. Ale ne, myslím, že budu hořet. Máme pomoc! Jej, to jsem asi přehnala. Neměla jsem jí nutit sníst všechny. Vydrž, Kate, mám vodu. Oh, to je tak dobrý pocit. Díky.
jsem na řadě já, abych rozečila kolo jako první. Kaktus? Páni. What? A on je pichlavý. Jak ho mám sníst? Počkej chvíli. Myslím, že se tu stala chyba. Kolo se zastavilo na hranolkách. Dobrá, dobrá. Podvadit se nemá, já vím. Přesně tak, mě doblafneš. Teď točím kolem já. Něco mi říká, že dostal něco vynikajícího. Živý kačky, měla jsem pravdu. Páni, tolik druhů. Mohla bys mi alespoň jednu dát. To ani náhodou. Chce je chutnat všechny sama. Myslím, že když zkombinuju barvy, bude to velmi pěkné a jasné. Bože, jak voní. Sotva se udržím, abych to nesnědla. Vypadá to fakt skvěle. Taky bych takový dort chtěla. Nemusím použít všechny žvěky na ozdobu. Můžu jednu sníst jenom tak? Máš pravdu. Podívej, mám srdíčko. Páni, to je fakt pěkný. Myslím, že můj dort skvěle doplní. To je skvělý. Jsi skvělá dekoratérka. Děkuju. Konečně nastal ten velký okamžik. Můžu ochutnat, co mám. Nepochybuji o tom, že to bude šíleně dobrý. Jo, máš to procentní pravdu. Nepřestanu, dokud to všechno nesním. Kate, celá špinavá. Kde je tvoje slušné chování? Uznej, ty mi prostě jen závidíš. A já úplně zvomněla. Můžu dělat bublinu. Asi bys to měla nechat, ne? Ta bublina mě děsí, je fakt velká. No a je to, musím to ukončit. Omlouvám se. Co jsi to udělal, Milo? Kvůli tebe jsem psal žvejkačky. To je nehorázný. Je to tvoje chyba. Říkala jsem tě, bys toho nechala. Ach ne, to je ale pichlavý kaktus. Nemůžu to jíst. Vymyslel si něco, je to tvůj problém. Mám jeden nápad, zkusím to udělat. Ne, ty hanušky se mi nehodí. Chce to něco menšího. Tyhle jsou taky moc velký. Ale nůžky od manikury budou tak akorát. Je čas můj kaktus ošmykat. Ty bordely se mi vůbec nehodí. Tak o tom byl tvůj plán. Geniální. Díky. Doufám, že teďka budu moct jíst svůj dort bez problému. A proč to trvá tak dlouho? Už usínám. Hej, zbuď se. Co si myslíš, že děláš? To mě bolelo. Rychle zub ten dort a sněho. Už to mám. Musím si ten kaktus nastruhat na struhadle. Pak to bude mnohem pohodlnější. Koukej, jak je ta vrstva rovnoměrná. Odvedla jsem skvělou práci. To jsem ráda. Je čas zjistit, jak chutná. Ten kaktus je nic moc. Ale celkově to není špatný. No skvělý. Hele, já budu točit první, jo? Skvělý, tolik různé zmrzliny. O tom se můžu jen zdát. Okej, teď ty. Nějak jsem se točila hlava. Co tam vypadlo? Ale ne. Proč mě takhle potrestali? Ty papriky jsou přeci tak pálivý. Ani nebudu moc ochutnat ten lhodný dort. Jo, tvůj dort vypadá s každou paprikou ještě nebezpečněji. No a zmrzlina ho jen skvěle doplní. Protože je jasná, krásná a moc dobrá. Dokonce vím, jak ten dort udělat ještě hezčí. Postavím na hoře kužel. Moje zmrzlina je zrovna v belíku. A taky bude super udělat ten dort ještě vyšším. Třeba s pomocí zmrzlinových kopečků. Páni, ten je tak vysoký. A to ještě nevíš, jak je výborný. Teď ho ochutnám a podrobně popíšu jeho chuť. To je úžasný. Přesně tak, jak jsem si myslel. Je moc dobrý. Kate, chtěla bys se taky ochutnat? Jasně, že ano. Chceš? Ale nedostaneš, jo? Na co ti bude můj dort, když o tebe čeká tak velký dort s paprikami? Pust se do něj. Doufám, že tu po pár soustech nevznikne požár. Držte mi palce. A mám puzo v plamenech, to je hrůza. Už si dopustil nezmo ani jeden kousíček. Tohle je opravdové mučení. Jo? Tak se nemuset obrátit ke kolu trestu. Uvidíme, jaký trest dostaneš. Tabasco! To znamená, že ti musí ten dort udělat ještě pálivější.
a Tabasco mi v tom pomůže. Co to děláš, stop? Z modrého se teďka stalo červeným, to je hrůza. Teď určitě zhořím. A jestli se to stane, tak to je tvoje vina, Tome. To pálí, já už ani necítím pusu. Taky ti jde pára z uší. Oj, oj, zdá se, že letím. Kam? Kdo dojí ten dort? Tentokrát asi musíme to kolo zastavit sami. Radši to uděláme se zavřenýma očima. Co je sakra ještě tohle? Majonéza a nakladané okurky? Ne, že bych plánovala dělat vánoční salát. Asi budeš muset. A já určitě budu mít štěstí. Aspoň ať je to dobrý. To není fér. Musíš točit znovu. Ne, všechno je velmi spravedlivý. A jestli budeš podvádět, budeš muset dostat trestné kolo. Tak kde pak jsou moje čokoládové dárky? Miluji Nutellu a Bueno. A já budu muset udělat ten nejkoloričtější burger, jaký jsem kdy viděla. Majonéza je tak nechutná, jako by byla jenom z tuku. No a Nutella je úžasná. Jedl bych ji do nekonečna. Jak mám tu majonézu vymáčknout na dort? Je tak hustá. To zase dokazuje, že je strašně tučná. Mám jeden nápad. Nutella je taky hustá, takže s ní budu pracovat tak jako s tmelem. Prosím, ten dort zatmelím čokoládovou pastou. To je asi ten nejlepší tmel, s jakým jsem kdy pracoval. Okay. Teď už budu jen válečkem tu Nutellu rozetírat. Tak bude rovnoměrně výborným. Já to taky musím ochutnat. Ups, teď mám čokoládu pod svém obličeji. A to je úžasný. Aspoň někde ochutnám mňamku. Hloupá majonéza stále neleze ven. No dělej. Konečně. Ale vypadá to prostě nechutně. Bingo. S mým dortem něco není tak. Není dostatečně rovný. Musím to zkontrolovat ještě jednou. A já si mezi tím půjčím báleček a budu rozdírat majonézu. Už vím, co je špatně. Tu vrstu nahoře musím trochu zúžit. Co to má znamenat? Odkud se to vzala? Majonéza? Kate, myslím, že vím, kdo je za to zodpovědný. Zničila se mi dort. Proč jsi mi dal tu banku na ruku? Aspoň budeš vidět, jak se mi do toho plést. Pomoz mi ji sundat. Nemám žádný čas navíc. Ještě musím ozdobit dort čokoládkami. Mimochodem, to je velmi náročná práce. To je perfektní. Ale jak mám zdobit okurkama? To je ještě těžší úkol. Zvlášť, když mám ruku zabarikádovanou ve sklenici. Podívej se na ten dort, jaký jsi mi povedl. Je tak čokoládový a velký. Já ho chci taky. Proč je necháš aspoň ochutnat? Dám ti svůj dort. Tvůj? Ten dokonce vypadá nechutně. Ne, už mám do svého čokoládového zázraku. Ten je tak dobrý. Lidi doporučuju všem tohle vyzkoušet. Je to nepopsatelný pocit. Musím ten svůj taky ochutnat. Ale nemyslím si, že z něj budu nadšená jako ty. Měl bys dělat svůj obličej. Můj dort je odporný, fuj. Co budu mít tentokrát? Juchu, cukrová vata, super. Doufám, že taky dostanu nějakou dobrůdku. No, jsou ten malé svíčky. Jsou to svíčky, které budeš muset sníst. Budu se na to dívat a hodně se smát. A já budu muset sníst tuhle horu cukrové vaty. Nejenže ji můžu jíst, ale můžu si z ní taky vyrobit skutečný knír. A nejen knír, a taky kozí bratku. A teď jsem pirát. Cukrová vata je fakt skvělá věc. Je to mňamka a hlavně je to zábava. Souhlasím, taky jsem ji ochutnala. Doufám, že ti to nevadí. Je opravdu vynikající. Vynikající? Jak se opovažuješ? Všechno mi okamžitě vrať. Neřekl jsem, že ani můžeš šahat. A já teď budu zdobit dortíček. Každý milimetr vaty je pro mě velmi důležitý. A z vaty si taky můžu vyrobit velmi pěkné figurky. Zajíčky a dokonce i kačenku.
Budou vypadat parádně na mém lahodném a velkém dortu. No a teď je čas ten zázrak ochutnat. Lahodný. Dort se svíčkami je super, ale jak je jíst? Oni se prostě svoukávají a tím to obyčejně končí. Ale vypadají moc dobře, to se musí uznat. Souhlasím, dort je prostě fantastický. A teď je zapálím. Tak to bude ještě lepší. A teď je můžeme všechny svouknout. Myslíš si, že to je vtipný? Spustil se alarm. Teď se všichni namočíme. Co jsem to udělal? Nic nevidím. Blbá voda. Tome, to je všechno tvoje chyba. Ještě jsem nezničil aspoň ten dort. No ale můj jo. Ale i tak je fantastický. Awesome. Jo, taky bych to měl ochutnat. Jistě ta svíčka je cítit, ale dort je stejně skvělý. To jsem ráda. Zdá se, že nás čeká výzva. A z dorty? Okay. Hele, já začínám. Moc mě zajímá, jak mám někam ozdobím svůj dort. Tyjo, to kolo by se mohlo točit věčně. Ale nikdo mi nezabrání, abych ho sama zastavila. Aby to bylo fér, udělám to poslepu. Co? Wasabi? Tolik jsem sněla o tom, že jsou nějakou mňamku. Ach jo, Mio, teď ty. Roztoč to kolo. Doufám, že já budu mít štěstí. Páni! Ale pokud je šipka mezi, pak nic nedostanu. Mýlila jsem se, mám všechno. Okay. A nejlepší na tom je, že můžu osobit dort a udělat ho nejlepším. Miluju Nutellu. Ale jaký mám na ten dort rovnoměrně rozmazat? O, jasně. Co to vymyslela? Musím se na to vzít tajemní pomůcky. Špak to mi pomůže, tím jsem si jistá. To vypadá pěkně. Kéž bych ten dort taky mohla ochutnat. Ale to není všechno. Teď musí válečkem důkladně rozmazat čokoládu po dortu. To budeš koukat. Je, to je mini váleček. A teď můžu přejít sušenkám. Zbavím se obalu a pak se pustím do práce. Wow! Tyjo. Hlavně je neudělat chybu v velikostech. To je to nejprve, že musím měřit metrem. Všechno velikosti perfektně sedí. Teď můžu dát dortíku obleček ze sušenek. Kate, na co čekáš? Okay. Čekají na tebe celé tuby wasabi. Jo. Dokonce to vyvoní pikantně. Ale ukážu, že jsem statečná. Nebojím se nějakého wasabi. Zbývá jenom rozmazat po dortu. To bych mohla použít taky špatly. Myslím, že to mě nebude vadit. Tyjo, zbala ní nějaká Nutella. Hotovo. Myslím, že to špachtle nebudu čistit. Radši vrátím mi, aby mohla vylepšit svůj megalohodný dort. Proč je ta čokoláda zelená? To je jako wasabi. Kate, nestydíš se? Jak jsi se opovážila? Co kdyby jsi mi to dostala do oka? Tak stop, dost bylo řečí. Je na čase jíst. Zdá se, že se Kate úplně zbláznila. Držte mi palce. No jak, chudná ti to? Měla bych se taky pustit do svého. Podle mě to bude úžasné. Měla jsem pravdu. Takového nýdru jsem ještě neochutnala. Nemůžu se ho nabažit. Tohle je opravdová čokoládová bomba. No, čokoládová bomba. Ale jen mám dort a opravdový oheň. Dobrá, jdu na to. A ne, měla jsem pravdu. Souří mi pusa. Pomoc!
Ještě, ještě! Hele, kša! Za braní cizího tě čeká trestné kolo. Horší už to být nemůže. Ale ne, může! Nesnáším vajíčka! To máš za to, haha! Aspoň budeš vidět, že se krásně má. Myslím, že nemusíš dát ty věci na dort. Mně se bude líbit, když skončí na hlavě. To je růza! Jsem celá mokrá! Nus! Bude to vynikající. Mio, nespí, roztoč to. Jasně. Hurá, dostal jsem bombonky. A co dostanu já? Psí žrádlo? Ale já nejsem pes. Ale musíš to sníst. A na mě čeká celý soudek lahodných sladkostí. Nikdy jsem ještě nechutnala granule pro psy. A možná, že budou dobrý. Akorát to nemůžu bez otevřít. A celou tu dobu to byl speciální broužek. Jo, už se toho zbrodu se mi dělá špatně. A mě moc chutnají moje bombonky. Jsou tak kyselé. Paráda. Moc se hodí ke sladkému dortíku. Vzájemně se krásně doplní. Nádhera. To je krása. No, ochutnám to. To vypadá tak krásně. Tak kyselo se cítit. A líbí se mi to. Kate, nekoukuj tak na mě. Radši je své jídlo. Jestli si půjdu celé to balení, tak toho bude strašně moc. Takže myslím, že dneska bude stačit. No to teda ne, vysyp to všechno. Proč jsi tak zlá? Jsi spokojená? Teď mám dort, ale misku s granulema. Doufám, že se nepozvracím. Jak tohle psi vůbec můžou jíst? Ble. Páni, ahoj miláčku. Jsi tu právě včas. Podívej se, kolik tam granulek. Co se děje? Odkud se to vzal pes? Nemůže vystát, jsem alergická. A vypadni. Ty jsi fakt zlá. No dobrá, když to má slyšet pes, tak já to taky zvládnu. O ne, nezvládnu. Co si stěžuješ? Moje bonbony jsou taky kyselé. O, strašně kyselé. Měla by se něco obličej. Škoda, že telefon mám daleko. Tak bych tě vyfotila. Jasně. Tím, co si stuhláste své kyselosti, můžu dát to jídlo tomu, komu je určené. Zlatíčko, dobrou chuť. Je to zase pes? Kate, zase porušila pravidla a nesvěděla si, co se dostala. Takže čas na trestné kolo. Možná to nebudeme dělat. Dobrá, budu muset. Ale ne, zničí mi to make-up. Ale bude to taková sranda. Ale ne, musím se to umít. Podle mě ti to moc sluší, haha. Nus. Začínáme. Jej, úplně se zapomněla naše hrdinky. Tady jsou, právě včas. Kdo bude první? Já budu, už jsem se vybrala. To bylo odvážný, Mirando. To si zaslouží odměnu. Dostaneš celou misku žvíkaček. Rad bych se je nechal, ale taková jsou pravidla. Jsou tvoje. Nemůžu se dočkat, až uvidím, co tam je. Páni, to krásně voní. To jsou žvejky. Jo, jsou to oni. Jsou tak sladké. Zbožňuju je. Věděl jsem, že se ti budou líbit. Užij si to. A já jdu k Emě. No co, vybrala jsi už? Jo, prostě nějaké tačítko zmáčknu se zavřenýma očima. To není špatná strategie. Tentokrát tě nesklamala. Dostaneš tohle skvělé bubble tea. To je studený. Jako bych byla vodové sprše. Co to pro boha je? Páni, to je bubble tea. To je super, to se mi líbí. Je čas to ochutnat. Ještě jsem se stihla vzít skleničku a trochu si nalít.
Vidím, jsi naprosto nadšená. To mě těší. Dobrá, půjdu za Mirandou. Jak se jí to vede? Vede se mi skvěle. Mám trochu unavené čelosti od toho žvíkání, ale to nic není. Důležité je, že mám žvejky. Hodně žvíkaček. A můžu s ní dělat bubliny. Podle mě mi to fakt jde. Podívejte se, jak jsou velký, to je skvělý. Dostal jsem se do chutě. Teď mě nikdo nezastaví. Hned je to v té krabici tak krásně. Vypadá to skvěle. A co kdybych všechny bubliny spolu do velkého svazku? Myslím, že to bude bezva. Tak, pojď ke mně. Super. Kam jdeš, Mirando? Naše výzva právě začala, stůj. Okamžitě se vrať na místo. Nechápu, co se to tu děje. Miranda si právě odletěla na svých bublinách. Musíme vymyslet něco, co jí dostane zpátky. Můžete to nechat na mě, hned to bude. Kdo mi ničí bubliny? Ach ne, padám. No vidíte. Já věděla, že můj plán bude fungovat. Díky, Emo, jsi fakt genius. Mirando, vrať se na místo. Myslím, že potřebuje trochu času, aby se zpamatovala. Já asi slyším ptáčky. Kdo začne tentokrát? Mirando, možná, že ty? Dobrá, už jsem se vybrala. Výborně. Za odměnu dostaneš tento úžasný sýr. Jak nádherně voní. Nevadilo by se mi jeden kousek vzít. Au, to bolí, co to je? Dost. Podívám se na to blíž. Jsi spokojená? Hned ho ochutnej. Abych byla upřímná, sýr mi moc nechutná. Doufám, že mi tenhle bude chutnat. Jo, je docela dobrý, díky. Líbí se mi. Konec dobrý, všechno dobré. Ale pro Emu to teprve začíná. Páni, už si skla tlačítko, odvážný. Emo, jen se prosím nelekej. Dostáváš něco speciálního. Jsou to myši. Přiznám se, sám se jich dost bojím. No tak, pospěšte si. A vlezte si do boxu. Nechci s váma zůstat dlouho o samotě. Běžte, běžte. Cítím, jako po mně něco lezlo. Pomoc! Okamžitě toho nechte! Promiň, Emo, taková jsou pravidla hry. Bojím se myší. Nechte mě být ve jedni hlodavci. Nemám vás ráda. Vydrž, jsem s tebou. To nestačí. Pospěšte se a puste mě ven. Nechápu, proč jsem ten sýr vždycky tak podceňovala. Ukázalo se, že může být dost dobrý. Zdálo se mi to, nebo slyším ječet Emu. Možná, že má hlad? Co to ještě je? Já jsem se mnou nemačkala tlačítko. Páni sýr? To se hodí. Teď si ty myši na něm pošmáknou. Odpusť mi, Emo. Nové kolo začíná. Mirando, já vím. Ty jsi tu nejodvážnější, tak jdi do toho. Výborně, vybrala sis. Spěchám, abych ti dal to, co si zasloužíš. Snad se ti tenhle zelený sles bude líbit. Jak se krásně táhne, super. Úplně se zapomnělo, že ji ho musím dát. Mirando, prosím, vezme si ho. Pomůže se ti to uvolnit. Škoda, že trvá tak dlouho, než ten se vyteče. Fuj, co to je? Nějaký zelený slis? To je prostě nechutný. A když počkejte chvíli, pěkně to voní. Chápu, to je slis. Ráda se s ním pohraju. Je to velmi uvolňující. A jak se krásně natahuje, skvělý. Bože, to trvá tak dlouho. Já ty zbytky z té banky dostanu sám. Děkuji moc, to je skvělý. Hlava děravá. Úplně jsem zapomněla ještě na jednu součást. Taky se skrývá za tlačítkem, které si vybrala Miranda. Tyhle kuličky na slisy padají úžasně. Jsem si jistý, že se Mirandě budou líbit. Co je ještě tohle? Co pak jsem dostala všechno, co jsem měla? Páni, kuličky! Ty jsou tak krásný. Tolik barev, to je super. Budu s nimi moc udělat crunchy slis. Chci jich ještě víc, prosím. Jak jsem si myslel, Miranda je naprosto nadšená. To je jistý. Nečekal jsem, že toho tolik dostanu. Teď má rozhodně co dělat. Tak jdu ke mně. No, jak se máš? Nemůžu se rozhodnout pro tlačítko. Nic se mi nelíbí. Ale udělal si to a nemýlila ses. Čeká tě mídlová party s těmi nejlepšími bublinkami na světě. Hned ti je obstarám. Mídlový bubliny, úžasný. To je opravdu skvělý. Chci jich víc, prosím. Snažím se, jak nejlépe umím, Emo. Děkuju, opravdu se mi to líbí.
Přiznám se, já jsem z toho nadšený. Páni, to je obrovská bublina, wow. Ocitla jsem se v ní, tyjo. Ten pocit se nedá popsat slovy. Neuvěřitelný, Emo. Jak se sem dostala? Hej, kam jdeš? Stůj, vrať se do boxu. Mirando, co mám dělat? Emma odlítá. Co se stalo? Hele, vy jste tak maličký, když se nás dívám z výšky. Okay. Nebojte se, hned ti dostanu zpátky. Nemůže nás opustit. Páni, to byl teda přesný zásah. Jsi dobrá. Pomoc, padám. Au, to bolí. Doufám, že je v pohodě. Myslím, že ano. Jsme skvělý tým. A zase si musíte vybírat. Hodně štěstí. Miranda, už jsi připravená? Ano. Se nebudu mít zase štěstí. To ti zaručuji. Zase jsi vybrala správně. Kdyby jsi viděla, kolik je tu hraček, určitě se je zamiluješ. Vezmi si je. Teď jsou všechny tvoje. Vypadá to jako něco lehkého a měkkého. Páni, hračky. Všechny jsou tak krásné. Chci se s nimi mazlit a mačkat je. Méďo, ty budeš mým oblíbeným. A je to. Miranda je šťastná. Tak, tak, i pojďte ke mně. To vypadá opravdu roztomile. Skutečná pohoda. Nebudu vám ji rušit. Jsem ready na přesný zásah. Doufám, že má intuice nesklame. To se brzy dozvíme. Získáváš dokonalý hrací automat. O, joystick. Zajímalo by mě, co s ním můžu dělat. Zkusím s ním pohnout a uvidíme, jestli se něco stane. Hra začíná. Buď opatrná. Už to všechno chápu. Musím vydat hračky z krabice. Budu se muset snažit. Mirando, teď jsem nasadě já, promiň. Co to sakra je? Co se to děje? Wow, vedej si skvěle, Emo. A to je teprve začátek. Brzy budou všechny hračky moje. Vezmi se, Emo. Jen se mě nedotýkej, bojím se té věci. To je úlovek, Emo. Obdivuju tě. Pokračuj. Nehodlám přistávat. Právě se do toho dostávám. To je můj poslední oblíbený medvěd. To je bezchybné vítězství. Vytáhla jsem všechny plišáky. A co jestli bude pokračování hry? To stačí, Emo. Už tam žádné plišáci nejsou. Ale ne. Myslím, že jsem taky chycená. Pust mě, Emo. To stačí. Konec hry. Time out. Mirando, zachráním tě. Vydrž. Vypadá to, že je po všem. No jo, můj joystick už nefunguje. Ach jo. Protože jsi zhrála až moc, Emo. No jo, prosím vás. To je konec. Pěkný velký Chupa Chups. A co máš ty? A ty? Ten můj je největší. A ten tvůj akorát tak pro smích. No jo, je malý, ale je vynikající. Já ho sním. Vůbec není špatný, jahodový. Yummy. To je báječné. Takový sladoučký. Podívej, co dělá. Co se děje? Proč se smějete? To už jen tyčka. No a co? No tak, sně si svoje. Vezmu si své. Kšá obale. Je takhle hodně červený. Co to máš? Tvůj obal. Aha, promiň. A tady je můj čupík. Musím se na něj vrhnout, chutná skvěle. Nedá se ukousnout. Není ho moc. Hej, zase ty. Jejda, promiň. No tak, pokračuj. Jo, to je teda bombas. Co mám dělat? Proč ho nemůžu zvednout? Je moc těžký. Ach jo. Fuh. O, mám nápad. Vezmu si brýle a taky kladivo. Co budeš dělat? Hned to uvidíte. Jo, to bylo úžasný. Když si nemůžu sít celé Chupa Chups, tak si vezmu po kouskách. Jsou tak sladké, mnemozní. Ty kousky se prostě rozplývají v puse. Nádherná chuť. Je tak sladký, to je lahůdka. Sníme všechny. Úžasná chuť Chupa Chups. No, už je skoro konec. Bylo to úžasný.
Ups, a ještě jedna chutná pochoutka. Miluju sladkosti. Oh, no! Jsem nejrychlejší. Ho, co to je? Tak malá. A já mám obyčejnou kolu. Awesome. A co máš ty? Wow. A já mám obrovskou láhev Coca-Coli. Yeah. Jo, mám hlavní cenu. A ty? Vypij si svoji mikrokolu. Fajn, otevřu si tu lahvičku. Je tak roztomilá. To není Coca-Cola, to je želé. Bude to strašně dobrý, tím jsem si jistá. Jo, je to strašně dobrý. Vynikající, to je taková mňamka. Hej, to už došlo. Ach jo. Jo, neměla si jí moc. Pij. Dobrá. Tak, a co mám já? Jo, mám taky celou láhev lahodného žele. Rychle to vypiju. Teda s ním to celou láhev. Wow. Mňam. Co to děláš? To je tak roztomilé, ale ještě trochu zbývá. Musím to z té flašky nějak dostat. Oj, můj prst, zasekl se. Co mám dělat? Jaký pomoct? A, mám nápad. Olej pomůže. Naliju ti ho na prst. Nekruť se. Je to správný recept. No, takhle už to je lepší. Zkusíme to. Dělej. Jo, to je ono. Fú, teďka je celý od oleje. No, nemáš zač. Fú, to je hnusný pocit. Musím se o něco otřít. Aspoň o sebe. Aha, a tvoje kouši kam zmizela. Hej, to je moje ohromná radost. Hned si ji vezmu. Aha. Je tak těžká. Ale chutná bojsky. To je prostě paráda. What? Co to děláš? Nech toho. To je ta nejchutnější věc, jakou jsem kdy jedla. A ještě trochu tam mám. No ne, ty jsi ale prasátko. Já jsem prostě šťastná. Bylo to fakt super. Oblizuju se až za ušima. Úžasný. Já začnu jako první. Co tam je? Co to je? Proč je tak malá? To je nespravedlivý. A teď vy. Dobrá. Já mám skvělou pizzu. Mimochodem jsem s ní spokojená. A teď já. Jojo. Jo, tak to jsem nečekala. Mám ohromnou pizzu. Je prostě super. Páni, to je velikost. No tak, sně svojí maličkou pizzu. Dobrá, je dostala jenom na jedno kousnutí. A jasně, že jí sním. Yummy. Je fakt dobrá, ale je tak malá. Tím se vůbec nenajím. No a je to. A teď já. Yes. Jaký mám sníst? Něco mi napadlo. Udělám si takovou spirálku a začnu jíst od kraje. Aha. To je moc dobrý salám se sýrem. Prostě se rozplývá v puse. Paráda. Tu sním opravdu rychle. Mňam. No a je to, bylo to skvělý. Jsem sytá. Teď ty. A já si udělám super sendvič. Naskladám si do sebe několik kousků pici. A sním to. To je skvělý, skvělá pizza. Miluju salám a sýr. Mňam. Tyjo, jak to jí, koukej. Já jí sním celou, vážně. I když už jsem unavená, musím to urychlit. Musíme pomoct kamarádce. Kde jsou kšeltovky? No tak, do toho. Cože? Je to pizza závod. A Lila je mě šampionkou. Do toho. Yes. Ještě trochu. Jo, tu pizzu musím sníst. Hurá. Dokázala jsem to. No, zase jsem dostala tu nejmenší čokoládu. A moje je docela dobrá. A moje čokoška je obrovská. To je super. Tvoje? A tvoje? A moje. Začni ty. Yes. Tak, na čokoládový koktejl se zmalí hrneček a lahvičku mlíčka. Zamíchám to a mám krásnou sklenici čokoládového koktejlu.
S radostí ho vypiju. Je to fakt super. Miluji čokoládu. Mňamka. A co to tady mám? Taky kousek čokolády. Byl to skvělý nápoj. Ano. Mohla bych jich vypít ještě 10. Yummy. Dobrá, jdi na to, Candy. Dobrá. Já tuhle čokoládu prostě sním. Je tak dobrá? Budu jí prostě normálně pojídat. Wow. Úplně se rozpouští v puse. Je báječná. Ale mohla bys být trochu opatrnější. To je prostě bomba. No tak, sně si svou čokoládu. Come on! Jo, ale je tak velká, že se mi nevejde do pusy. Budu muset něco vymyslet. A, už něco s ní udělám. Rozlámu ji na kousky a dám ji různě dohromady. Tak. Yes. Zkusím to. Skvělý. Tadám, a tady je můj čokoládový domeček. Je super, že jo? No, tuhle konstrukci už s radostí sním. A vejde se mi do pusy. Nechci se s ní napadem moc vychlubovat, ale jíst to mnohem snáš. Než je tam prostá tabulka. Jo, chci taky, nedáš mi prosím. Měla jsem spoustu čokolády, ale už jsem všechno snědla, promiň. Tak, teď tam zvedáváš. Ty. Come on! Wow! Páni, a sušenka s mlíkem, to je úžasný. A teď ty. Yes. A já tak malý Oreo, že ho se tva vidím. Ach jo. A co máš ty? Wow, to je ale sušenka. Mega Oreo. No, ty jsi první, kdo jí. Yes. Co s ním mám dělat? Strčí mi do mléka. Ale se to mlékem jsem pořádně polila. Raz, dva, tři. No a je to. To nebylo špatný. A teď tu mám obrovskou sklenici mléka. Miluju mlíko, je tak lahodné. Kdy se naučí jíst? Celá jsem to vypila. Bylo to úžasný. Tak lahodné. No tak, sně si svou sušenku. Dobrá. To je lahodná sušenka. Oj, spadla mi do mlíka. Co mám dělat? Celá to vypiju. Tak, no jasně, že ta sušenka zůstala na dně. Hele, tak to nepůjde. Tak já se snažím ji tam tu dostat. A co takhle? Jo, nabopnala a je tak dobrá a měkká. Skvělý. Zůstala jsem ty a to je obrovské Oreo. Já mám tak velkou sušenku a tak malý mlíčko. Ach jo. Ale něco jsem myslela. Naliju si to mlíko na ní a sním jí. Jo, to je dobrota. Mňam, chutná to báječně. Jo, chci taky. To bylo výborný. Ale mi nějak blbě. To je ale strašný smrad. Hej, proč? Holky, co je to s vámi? Hele, začínám jako první. Skvělý, co tam je? Páni modrý huba buba. Tak skvělý. Co máš ty? A já mám taky něco dobrýho. Ale ne, to je lízátko se švábem. To je hrozný, jak to mám jíst? Hey, you. Haha, někdo tady má smůlu. Nech mě, Jane. Přijdu na to i bez tebe. Páni, tak tohle je moc dobrý lízo. Ale v něm hustnej šváb. Stačí sníst to kolem a švába nechat na špejli. To je divná. Dobrá, mám tady lahodnou huba bubu. To je tak dobrá. Modré jídlo je stejně nejlepší. Ale ne, snědla jsem celý lízo a nevšimla jsem si, že mám puse švába, fuj. Olivie, nejeď, snědla si švába. A já mám velmi chutné žíkačky. Chci se vychutnat a ty mi bráníš. Ale ne, Jane, se bublně šváb. Co? Ne, jak se do ní dostal, když jsi ho snědla? Jsem celá žvíkačky. Ne, ten šváb je na mě, dej ho pryč, okamžitě. To je hnus, Olivie, nesmí se udělat něco. Co pak asi bude pod mojí pokrycí? Olivie, všechno se zničila, chtěla jsem hádat. Páni, čekala ty na mě tady ty modrý oči? Jane, mý mluv a radši rychle jes. S tebou je taková nuda. A mám to ještě barevný posyp, skvělý. Musím zjistit, jak chutná.
mňamka. Moc mi to chutná. Páni, a tady výborná limonáda. Nádhera. Na co se díváš? Koukni se, co máš ty. Páni, a mě jakou růžovou mňamku. Víš, jsem to neuchutnala a určitě je to moc dobrý. Fakt vynikající. Mňam. Teď všechno sním. O ne, Jane. Pomoz mi. Dusím se. Rychlá pomoc už je na cestě. Už tě líp, kámoško. Jo, díky, zachránila jsi mě. Co to tady máš? Hned to zjistíme. Páni, to jsou mentosky. Hustý, co? Miluju mentosky. A co pak se dostala ty? Máš růžové jídlo stejně dobrý jako to moje modrý? No koukni se už. Okay. Já mám něco velmi cool. Tohle je helma s fantou. Wow, zajímalo by mě, jaká je to příchuť. Teď si to nasadím, ochutnám a zjistím to. Hurá, už cítím, jak mi fanta proudí trubičkami rovnou do pusy. Páně, ona je hodová. Olivy můžou ochutnat? Ne. No dobrá, tak mám pro tebe překvapení. Zdá se, že tý fantě je málo bublinek, tak to hnedka napravíme. Ale ne, co se děje? Proč je všechno pení v puse? Nemůžu to sebe udržet. Olivy, ty jsi mi tam něco dala. Jsem celá mokrá a špinavá. Ale byla to moc krásná fontána. Koukneme se spolu. Wow, moje jídlo je vynikající. A co tvoje? Je to sladký višňový gel a růžový jídlý papír. Jane, máš to stejný, ale v modrém. Skvělý. Wow, ten čem je tak sladký. To je mňamka. Jane, to je opravdu jídlý papír. Ty jo, můj je hodový. Musíme myslet něco zajímavého. Jasně. Celý ho namažu sladkou marmeládou a pak to stočím do rolády. Udělám si jeho jahodovišňovou sladkou rolku. Musím to ochutnat. Vypadá to hezky. To je mňamka. To umím taky. Cena jsem papíru nakreslit kočičku marmeládou. Tak. Páni, to je tak roztomilá. Musím to rychle ochutnat. Zabalím to. To je dobrota. Budu se blizovat až za ušima. A můj lahodný papír došel. Jasně, napadlo mě něco geniálního. Můžu ti vzít jeden list? Počkej s tím hrocením. Raději si pojď zahrát piškorky. Kdo vyhraje, dostane papír se dvěma manouškama najednou. Páni, to byl skvělý nápad. Udělala jsem kolečko, teď ty. Páni, ty jsi v tom fakt dobrá. Ale já se takhle chce nezdám. A co takhle? Vyhrála jsem, hurá! Výborný papír a všechno ostatní. Ovšem nebylo ani zmínka. Můžu začít? Okay. Hurá, co dostanu? Páni, to je lahodný džus a gumová sklenička. Už teď cítím, jak to bude dobrý. Jim má zase něco dobrýho. Jo, teď vyzkouším ten džus. Páni, tak pohodlně stačí tu lahodku se zmáčknout. Lahodný. Nalej to do mého želé klínku a ochutnám. To je tak ještě lepší. Jo, výborný. Olivie. Au, probuď se. Stanice reálný život. Nacvení pokleci. Wow, to je dobrůtka. To je růžová bana, ale s čím? Páni, to je šumák. Vypadá to úžasně. Teď si nasypu celou vanu. Ale co by to bylo za koupel bez vody? Jasně, Jane má džus. Jane, můžeš se podělit? Zhrad mého šmáku. Díky. Uvidíme, co se stane. Páni, pijí to tak suprově. Jako by to byla opravdu bublinková koupel. Rychle to ochutnej. Z vany jsem ještě nepila. Super. Díky, že jsi mnou rozdělila. A dáš mi trochu šumáku? Díky, Olivě. Jsem zvědavá, jak to chutná. Páni, to tak sičí. Je to skvělý. Musím to hned zajíst želé kelímkem. To je tak vynikající. A fakt vtipný. Zahrajem si? Nechceš? Fajn, tak já se podívám jako první. Páni, to jsou želé bombony Jacy Drop s kyselou marmeládou. To je super. Musím všechno okamžitě vyzkoušet. Želé bombony jsou výborný, ale co džem? To zjistíme. Je tu instrukce? No dobrá, ochutnám to takhle. To je dobrý. Je to kyselý, ale je to dobrý. Teď si udělám malý dertík.
Opatrně, nemažu všechny vrstvy. A může ochutnávat. To je tak sladký a kyslý zároveň. Miluju tuhle kombinaci. Nice. Jane, pojďme se podívat, co máš ty. A já mám, wow, to je bonbonert. Dávno jsem ho chtěla ochutnat. To je ta nejchutnější modrá sladkost. Jane, s takovou chutí. Možná by to chtělo trochu kyselosti. Teď ti na to kápnu trochu kyselého gelu. Už vidím její legrační obličeje. To je dobrota. Proč je to tak kyselý? Olivie, to jsi udělal ty. Dala jsi mi tam svůj kyselý gel? No teda. Zahrajeme si s prstama? Hurá, kdo vyhraje, otevírá první. Porazím tě. Hurá, vyhrála jsem. Co pak tam dobrýho? Páni, to jsou lízatka se záchodem. Čipačup jsou lahodný a tak krásný. Modrá barva je tak krásná. O, a tady je sladký prášek. Obalím se tím čipačups a ochutnám to. Ten prášek je taky kyselý, moc dobrý. A lízatko se z toho sladký. Páni, to je skvělý, já chci taky. Jane, necháš mi to ochutnat? Hej, ty mi to nedáš ochutnat. No fajn, já určitě dostanu něco lepšího. Páni, to je prstínek lízátko. Hned se na to podívám. To se mi tak líbí, vyzkouším si ho. Hele, jak mi sluší. A teď ochutnám, jak chutná. Kdyby všechny diamanty byly tak sladké. A co je tohle? To je moje, Jane. Teď to ochutnám a řeknu ti to. Naliju si ten gel na prstýnek a ochutnám to. O, to je kyselý, ale zábavný. Já to chci taky. Olivie, můžu to ochutnat? Já mám nápad. Pojďme si to smíchat. Polejme se jenom mým kyselým gelem a obalíme všechno do tvého prášku, jo? To musí být super kyselé, ale moc dobrý. Tyjo, máme, to je fakt hodně kyselý. A nemůžu se od toho trhnout. Mňamka, to byl super nápad. Kamarádi, z té výzvy jíme jídlo jedné barvy do 24 hodin. Začněme. Dostali se sladkosti, které odpovídají vaší barvě. Tyjo, to je obrovská snickerska a teď mi poletí do pusy. No, je moc velká. Jak ji mám ukousnout? Jasně, teď si ji změřím svým metrem. Jo, je moc velká a já mám malou pusu. Musím něco vymyslet. Jasně. Samuraj Martin jde do akce. Teď ten Snickers rozsekám na malé kousky, abych to mohl pohodlně jíst. Hotovo. Tyjo, to bylo skvělý. Jo, a teďka můžu se sníst všechny kousky Snickers. To je taková dobrota. A tohle je moje a tohle taky. Mám to, hned si začni jíst. Klidně. Mám tady modré chipsy tacos. Teď si na nich tak pošmáknu. Ty, oni jsou pálivé. Ale jsou tak dobré. Chci ještě. Ty jo, jsou ostré, ale stejně nemůžu přestat jíst. Jsou bombové. Oj, strašně to pálí. Opravdu moc. Promiňte, kamarádi, a nemůžete to oheň vydržet. Ale ne, to je hrůza. Nancy, nech toho. Proč to tu smrdí s pálenými vlasy? To jsem já, ale ne. Uhaste mě. Já tě zachráním, neboj. Všechno jsem uhasila. Ale ne, Nancy stále hoří. Já vím, co dělat. Mám počilý kýbl s vodou. Vody je tu hodně, mělo by to pomoct. Nancy, já tě zachráním. Konečně, to bylo hrozný. Jak se ukázalo, tacos nejsou tak neškodné. A teď jsem celá mokrá. Musím se toho nějak zbavit. To je ono, jsem suchá. Díky za pomoc. Kde jsme to skončili? Zbývá ještě Jill. Jo, ještě z toho moje růžová žíkačka Huba Buba. Pláni, to je tak obrovská. Takovou jsem ještě nikdy neviděla. Ty jo, na sadku to tak daleko. Fajn, musím ji rychle ochutnat. To je dobrota, jo. Teď jí celou s ním. Páni, Jill, jak se do tebe vešla? Já prostě zbožňuji žíkačky, takže jich můžu sníst koně celou tunu. A teďka uvidíte tu největší bublinu ve svém životě. Teď ji nafouknu. Jill, necháš toho? Už je moc velká, ale ne. Jej, omlouvám se. Nechtěla jsem, aby takhle dopadlo.
Musíme zase dostat zpětky žvíkačky. Oj, a co to mám s nosem? Je růžový? Ty, ale máte černý a modrý. Asi je to vedlejší účinek jídla. Pokračujeme dál, je tam míst dobrot. Ano, si přejdou, asi. A tady jsou nové skvělé mňamky. Martin dostal černý burger, hustý. Nancy má obrovskou modrou zmrzlenu. A Jill má velkou růžovou koblihu. Kdo začne? Jill? Tak jo, do toho. Já teďka rychle zotru tuhle svoji dobrůdku. Kousek si uříznu. Vypadá takhle hodně. A je tak dobrá, mňam. A je celá moje, mám takovou radost. Mňam. Tak a mám to. Dojedla jsem koblihu, takže se můžete pustit do jídla vy. Nancy, můžu? Hurá, já mám takový hlad, že bych snědl mamuta. Teď se s tím bluknem rychle poradím. Ještě se navléknu rukavice, abych se neušpinil. Jak mi to nejde? Musím ji nafouknout. Oj, promiň, Jill. Já jsem nechtěl. A takhle se navlíkají líp. Hotovo. A jak se do ní nelépe kousnout? Je asi moc velký. A jasně, musíme rozdělit na části. Co, takhle si dát kávu? Ne, ne. Tenhle hrnek mi skvěle pomůže se z toho hambáče kousek ukrojit. No a je to, mini burger je hotový. Hned ho ochutnám. Taky se tak pohodlně jí. Báječný. A teď si udělám pár malých hamburgerů. To je nádhera. No a je to. Na obličeji mi spolu pár kousků. Bylo to vynikající, jsem plný. Nancy, můžeš tohle kolo ukončit se zmrzlinou. Nejlepší bude jíst lžící. I když ta lžička je moc malá proti toho obrovské zmrzlině. Musím si najít větší. Jo, tohle se perfektně hodí. Tak. Tyjo, to je tak těžká. Padám. No jak se to mohlo stát? Celá zmrzlina je na podlaze. Ale je dobrá. Díky, Martine. Martine, máš černé uši? A tvé zmodraly? Jill, a tvoje jsou růžové? Ty jo, hustý. Holky, chcete mě trik? Je tu prst? Není tu prst? Líbí se vám to? A teď je tu zase prst. Ale ne, kde je ten prst? No tak vrať se. O, dostal jsme nové dobrůdky. Juchu. Ty jo, mám sladké sushi. Hustý. A já mám obrovský černý muffin. A já mám obrovskou růžovou makronku. Ty jo, je těžká, ale ji nadzvednu. Hurá, zvládla jsem to. Ale ne, já si spadnu. Drž se. Díky. Radši rychle sním, než někoho rozmáčkne. Ale co do ní mám zakousnout? Jasně, hned budu zpátky. Voilà. Kouzelná proměna z normální Jill na karatesku Jill. Teď vám ukážu bojové umění. Kia! Hotovo. Díky, kamarádi. Teď můžu ochutnat tuhle báječnou růžovou makronku. Tak voní. A je tak výborná. Mňam. Nevěděla jsem, že máš tak ráda sladké, Jill. Musím si s něčím živit všechnu svoji sílu. A teď vám ukážu ránu. No a je to. Makronka se rozdělila na 4 kusy. No a já pokračuju, protože ta makronka je prostě výborná. Poslední sousta je vždycky nejlepší. Vrátím se s normální Jill. Martine, může sníst svůj muffin. Skvělý, už mám hlad. Začnu s tím krémem. Je dobrý? Jo, je opravdu vynikající. Holky asi něco chystají. A co bude po třech? O, Martine, zdá se, že máš potíže. Zčernal ti obličej nebo je to krém? To vůbec není vtipný. Teď jsem celý špinavý a muffin je zničený. I když krem na něm je stejně moc dobrý. Nebudu se sama dělit, holky. A holky se mají držet takhle? Ne. To je tak těžký. A tak? Ne. Ne. A takhle? Pane bože. No dobrá, zkusím to po svém. Tak, ještě trochu. Ale ne, spadl mi. Já to zvládnu bez hůlek. Nejlépe se to jí rukama. Jo, to je dobrota. Budu se oblizovat až za ušima. Martine, máš tady krém? Skvělý, díky. Mami! Ahoj! Jak se vám líbí moje nové oči?
To je sranda. Zbývá poslední kousíček. Sním ho po částech. Nejdřív kyslýho hada. A teďka očko. Ty, mám modrý tělo. Ty, a já černý. A ty růžový, Jill. Ty, hustý. Tomhle kole Jill dostal růžovou pizzu. A Martin dostal černé nudle Pringles. Nancy, tvoje palačinky jsou tak roztomilé. Pojďme všechno rychle ochutnat. Ty palačinky krásně voní. Chci ochutnat tuhle vrchní s borůvkama. Naprosto miluji borůvky. Mňam, to je dobrůdka. Chcete borůvky? No tak jo. Jill, chytej. Mňam. Martine? Je, ty jsi ji nechytil. A teď ji chytám já. To je dobrota. Vezmu si ještě jednu. Koukejte na toho smajlíka, hezký, co? Úsměvy všem. Ham, chytila jsem jí. Zbývá poslední palačinka. To jsem chytil já. Teď taky udělám smajlíka. Nemusíš po mě házet palačinky. Promiň, Martine, neudělala jsem to schválně. Co se směješ? Dobrá, já opravdu můžu začít jíst své černé nudle. Hned je ochutnám. To je výborný. Mám takový hlad, že koně sním všechny najednou. Tak. To je prostě vynikající. Nejlepší nudle mého života. Jo, to je rychlost. Jak se to do něj všechno vejde? To byla hračka. Všechno jsem dojedl, takže Jill může pokračovat. Do toho. Tak, musíme zjistit něco zajímavého. Mám nápad. Udělám si z pici spirálku. Takovou pici určitě ještě nikdo nejedl. Bude to můj vlastní autorský způsob. No a teď ji můžu ochutnat. Sladká pice je tak dobrá. Ukázalo se, že pice s maršmou je ještě lepší než pice s pepperony. A když si s ní uděláte spirálku, sníte ji mnohem rychleji. Tyjo, mé ruce zružovily. Tyjo, to je krása. Martin je naše taky. My jsme tak barevní. Lidičky, čeká nás nové jídlo. Jill má obrovské balení jahodových tyčinek poky. A Martin má lahev Coca-Coli. A Nancy má gumové mužíčky. Všechno vypadá fakt cool. Nancy, začni. Tyjo, takové mužičky jsem ještě nikdy nejedla. Ty jsou tak dobrý a taky kyselý. Teď se vyskládám na stůl a sním jich víc. Co se asi potom stane? A poslední mužíček. Uhoj, tahle kysla se opravdu pozbuzuje. Hustý, Jill, můžeš pokračovat. Paráda, teď ochutnáme sladké tyčinky poky. A taky jsou jahodové. Jahody miluju. Nemůžu se jich nebažit. A vůbec, jahod nebývá nikdy hodně. Proto si na ně dám trochu jahodového syrupu. To je lahůdka. Mňam. Tak a mám dojedíno. Bylo to vynikající. Martine se jediný, kdo zbyl. Hurá! Teď rychle vypiju tu obrovskou láhev Coca-Coli a ani nemrknu. Wow, to je takové želé. Paráda. Musíš všechno rychle sníst, je tak sladké. Jill, uděláme si s Martina srandu? Jo, skvělý. No. Hej, holky, to stačí, už jsem plný. Nechte toho. To bylo těžký. Jill, jsi celá růžová. A já jsem úplně zčernal. Páni, Nancy, ty se zmodrala. Wow. Hej, kam se poděla? Jill? Kam všichni zmizeli? Ahoj, Nancy. Ale na Jill a Martina se zapomnělo. Jak se vrátí tu lidskou podobu, huh? Mám nápad. Mé lékárnice má ten správný lék proti zbarvení. Teď ho vypijeme a všechno pomine. Tyjo, co se to děje? Wow, jsme zase normální, hurá! Super, gratuluju, tu avízu jsme zvládli.